Vzácní naši diváci, drazí hosté, vězte, že v tuto chvíli se odebereme do pohnutých dob věku 16. 18. I v Čechách, respektive v slavném tom městě Praze, započal konflikt, jemuž historici později dají název 30letá válka. Vyhození z okna Slavata, Martinic a písař Fabricius započali českou válku proti jeho císařské milosti Ferdinandovi II. Habsburskému. O tom, která tato válka začala a která pustošivý ohnivý kohout dávil český venkov a malá šlechtická sídla, vás přesvědčí udatní a hrdiní naši vojínové pod vedením zkušených kaprálů. Nuže, pánové, bitevní pole, slávy a cti je vaše. Ajto!
Kde se flákáte, pitomci? Nemyslete si, že máte před sebou nějakýho vola? Pošte tu kroze! Recht! Um! Licht! Um! To se vás týká. Licht! Um! A vy si pan víte proč? Kam jdeš? Že nejste taková paka! Kam jdeš? Kam lezeš? Ty tady máš stát! Vítovský vláci! Písaři! Železná kázeň je to, co musí voják mít. Jinak to dopadne jak? Špatně. Špatně. Dobře. S váma to dopadne dobře, když se nebude. Máte dobrého velitele. Ty, jdu se. Na tohle se vůbec nedívej. Pane plukovníku, ano? Ve zde blízkém nepřátelském táboře se nachází jistá truhlička. Jedeme na půl. S žoldem. Jedeme na půl. Jedeme na půl. Jedeme na půl. Jedeme na půl. No. Kvůli tomu se ostatně válka dělá. Ani půlka má. Kompany, do tábora, máš jeden marš a rozlouč si! No, vy jste dobytkové sice nemáte s kým loučit, protože já s váma budu hotový na zvák. A pojď mi ukážete, že máte to schovaný. Mužte tu je rameno! Co to je? Jo. Bravo, pak! Máš jeden marš! Vypadají strašně, ale jsou to mašiny na zabíjení. Někdo ztratil. Mafenko! Mafenko! To vypadá, že to dopadne špatně. Který obadá? Co se tady děje, Malebnovský? Pojďte rok! Když Bůh s námi, kdo proti nám? Ty! Bůh s námi! Stýk a... Božte tu na ramena! Lix, out! Mašinec, marš! Thank you.
Děláš vojáku, řeklo se chlapi zásilně, že... Holubičko! Dejte jí! Artillery to fire! Fire! Máme volno, jdeme kata! Obrana!
Rozumíš? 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 R
se. Vidíte? Ale vše štěstí se obrátilo. Pánové, je mi ctí, že budeme bojovat spolu. Jen si tu kátru. Má se to etika. Tady tady můžeme chodit pod tebou. No, rozhodně. Co? Co říkáš tomu, ty prase? A zde mám klíč, který je vlastně k ničemu, protože ty tady schniješ. Vy jste to zahodil, veliteli! Je v tom nějaký problém? Jsi po smrti. Čes padlý. Pánové, jsem rád, že budeme sloužit spolu. Pod císařem nebo proti němu. Základ jsou co? Peníze! Máma císaře! Nastupte si! Linien! Moškety na pana jsou! Moškety na pana jsou! Pravo natočit! Pokrém chod! Zácní naši diváci a přátelé! To byla malá ukázka vojenského umění z 30. války z jejího počátku v Čechách. Jak jste mohli vidět, žoldnéři neradi sami do sebe navzájem střílejí, neví, že se tím škodí a ničí si tím svá těla, které sami pronajímají a jim jedno za koho padnou, za císaře či za stavy. A celý 30 let se tento mor Evropou šířil, aby pak mohla vzejít idea, na které stojíme dnes i my, že veškeré náboženství je stvůjivší. Je otázkou státní. Víš, písmáku, prachy nejsou všechno. My jsme rodilí svině. Víte, žoldnéřská spěš. Je žoldnéřská spěš. Loučím se tady s vámi já a loučí se s vámi taky plzeňský Landfried, který pro vás tuto bitvu uspořádal. Zde jste viděli, že válka je opravdu chaotický podnik. Nezdávají peníze, skoro nic. Hojzá nastoupej! Písmáku! Hojzá! Nastoupej na dom! Hojzá! Písmáku, hovo! Plzeňský Landfried a sláva válečné štěstěně! Vivat! Links!